strana 22, prohlížím si dolní žlutý rámeček, co zde vidím, vidím zde nějaké čtverce a tady čtu jednotkami obsahu, jednotky obsahu, pojďme si to představit tady na tom videu. Tak čím začneme? 1 mm a jak se čte tady ta dvojčička? V závorce mm čtvereční. Tak dobře. 1 mm čtvereční je Obsah čtverce o délce strany 1 mm. Mhm, takže čtverec, no spíš čtvereček, o délce strany 1 mm. Pomohli jsme si lupou, aby jsme to vůbec viděli. Takže čtverec, délka strany, čili všech stran. 1 mm, 1 mm, 1 mm, 1 mm a ten zabírá plochu s obsahem 1 mm čtvereční. To tam ani ta dvojčička není vidět. No ale tenhle ten malý čtvereček je 1 mm čtverečný. Takže to by byl mm čtverečný. Aha, my budeme postupovat dál. Přes centimetr, takže si to přečtu. 1 centimetr Čtvereční je obsah čtverce o délce strany 1 cm. Takže předpokládám, že to bude podobné jako u toho milimetru, jenže ten čtverec bude větší, protože má strany o délce 1 cm. No, tak 1 cm. Tak, čtverec o stranách 1 cm a jeho plocha má obsah. 1 cm čtverečný zaobírá tuto plochu, která má obsah 1 cm čtverečný. Takže to máme 1 cm čtverečný. No a budeme pokračovat. 1 decimetr čtvereční je obsah čtverce o délce strany 1 decimetr. Takže jako u milimetru a centimetru čtverec, ale tentokrát o délce... 1 decimetr máme naměřeno, takže tenhle, ten veliký čtverec, který má délku strany 1 decimetr, má plochu S rovná se 1 decimetr čtvereční. Mhm. No a co se nám sem ještě vejde? No, metr. Jeden metr čtvereční je obsah čtverce o délce strany jeden metr. Ano. Ale jak, to, jak se to sem vejde? Jestli se to sem vůbec vejde? No, jako, musíme si to jenom představit. Svinovací metr, roztáhneme ruce, tak to je přibližně jeden metr, ale tohle přesně, aby to byl jeden metr čtvereční. Takže čtverec, který má přesně délku strán jeden metr, má plochu s obsahem jeden metr čtvereční. Tak. A čím budeme pokračovat? Tak tady máme obsah 1 decimetr čtverečný. No a ten rozdělíme na centimetry čtverečné. Takže 1 cm čtverečný, a ještě pomocí lupy se podíváme, jak rozdělíme 1 cm na malinké čtverečky o ploše obsahu 1 mm čtverečný. Takže ten je opravdu maličký, ten milimetr čtverečný. Tak fajn. Tak a něco závěrečného. Jednotkami obsahu rovinných útvarů jsou milimetr, čtverečný, tady ten malinký, centimetr čtverečný, decimetr čtverečný, metr čtverečný a kilometr čtverečný. Tak ten jsme si nepředstavovali. To je čtverec, jehož obsah je jeden kilometr čtverečný, ale ten kilometr čtverečný musí mít stranu o délce jednoho kilometru. Tak, trošku jsme si představili jednotky obsahu rovinných útvarů.